Opakování dělení číslem 7, strana 18, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte, zakrouškujte podíly, které jsou menší než 4. Takže na závěr kroužkují podíly menší než 4 a vy už jste připraveni, protože máte, ano, správně zavřené oči a já začínám diktovat a vy říkáte příklady, nebo spíš výsledky, čili ty podíly, protože to je všechno nadělení, rychleji než já. Tak, jdeme na to. 42 děleno 7 rovná se 6. 28 děleno 7 rovná se 4. Sedm děleno sedmi rovná se jedna. Šedesát tři děleno sedmi rovná se devět. Čtrnáct děleno sedmi rovná se 2, 35 pět děleno sedmi rovná se pět. Sedmdesát děleno sedmi. Rovná se 10, 0 děleno 7, rovná se 0, 21 děleno 7, rovná se 3, 49 děleno 7, rovná se 7. To byl poslední příklad. Možná, že jsem diktoval trochu rychleji, takže jste třeba někdo nestíhal. Takže ještě procvičujte na nějakém jiném cvičení dělení 7 a vraťte se k tomuto videu a myslím, že se zlepšíte, ale tohle není všechno, máme ještě zakroužkovat podíly menší než 4, takže podíly, to jsou výsledky příkladu nadělení menší než čtyři. tak toho nebude moc. 1, 2, 0, 3. Vždy pro jistotu. Kontrolujeme řešení. Ano, máme správně. Tak fajn, Nebojte se to zopakovat, pokud vám to nešlo tak rychle. Určitě se zlepšíte, protože opakování matka moudrosti a vy se chcete naučit dělit sedmi.